Spolehlivý asistent, který za 3 roky v Hradci vystřídal 4 hlavní trenéry a roli hlavního kouče si také sám vyzkoušel. Dnes se budeme v rozhovoru na Otrok TV ohlížet se Stanislavem Hejkalem. Ahoj, Stando. Ahoj. Stando, do Hradce si přišel vlastně po postupu, když se hrálo v Azylu v Mladé Boleslavi. Teď už je to etablovaný prvoligový tým, který má jeden z nejlepších stadionů v lize. Jak se ten klub proměnil z tvého pohledu asistenta nebo trenéra? Proměnil. My jsme sem přišli s Mírou Koupkem před těma 3 lety po Zdeňku Frťolovi, který vlastně ten tým do první ligy dostal. A zároveň se přestalo hrát na starém malšovickém stadionu, který přestal sloužit pro potřeby fotbalu. A měli jsme jasný úkol. Když už konečně se opět Hradec dostal do ligy, tak jsme byli nováček a vlastně hráli jsme v Azylu v Boleslavi. A všechny zápasy de facto jsme hráli na soupeřově hřišti, což byl velmi složitý úkol. A měli jsme jediný cíl dostat hradecký fotbal na nový malšovický stadion pořád v ligovém kabátě a myslím si, že se nám to povedlo. Mm-hmm. A zmínil jsi, jaká to byla těžká situace. Vlastně všechny zápasy venku, soustředění před domácím zápasem, jezdili jste, že jo, pořád jste jezdili v autobuse. A přesto v Boleslavi dosáhli nejlepšího umístění klubu od roku 1963, 6. místo, 8. místo. Člověk by řekl, že to je jako ideální předpoklad pro to, aby na domácím stadionu, na novém stadionu, kde zavládne euforie, to bylo ještě lepší, ale zatím to tak není. Čím myslíš, že to je? Tak čím to je? Takže byli jsme nováček, nebyli jsme tolik okoukaní. Samozřejmě jsme měli dobrou tréninkovou morálku, byli jsme systémově velmi dobře svázaní, měli jsme jiné hráče. Měli jsme tam Adama Valkanovou, si vzpomínám, Kubaly, já teď bych nejde na někoho zapomenout, jo, ale Erik Prekop, Meiji tam byl, mezi tím tam přišel Gabriel, Rinešové, hodně hráčů, velká fluktuace hráčů. Vše nám to jako nahrávali do karet. Postupem času musím říct, že ty soupeři se na nás lépe připravovali, takže ty domácí zápasy byly složitější. Naopak víc jsme vozili body zvenku, ale musím říct, že dařilo se nám a byly to plodné 2 roky. Bylo to už třeba ke konci toho dojíždění do Boleslavy, bylo to ubíjející? Tak nebylo to nic příjemného. Samozřejmě před každým zápasem jsme měli soustředění jak doma, tak venku. Byli jsme pořád na cestách, pořád na hotelích, ale to už je prostě náš úděl, to nevadí. A všichni jsme se jakoby těšili na ten nový malšovický stadion, že prostě začnou chodit lidi a začne tady nová éra hradeckého fotbalu. To, že jsme skončili 6. a 8., to musím říct, to je vynikající úspěch. Já sám, když pak jsem to mužstvo vedl na konci toho 2. roku a končili jsme na Slavii takovou vysněnou remízou 1-1, kde vlastně Slavie, neříkám, že přišla o titul, ale ten rozhodující zápas nehrála doma s tou Spartou, ale na Spartě, tak se mě ptali na tiskové konferenci novináři, že loni jsme byli 6. a letos 8., jestli to není ústup ze Slavie, a to bylo taková humorná otázka. Já jsem říkal, prosím vás, za rok se tady sejdeme a zeptejte se, koliká to je Hradec, protože to jsou fantastické výsledky. Čekal jsi, že to bude jako hodně těžký zopakovat na domácím stadionu tyhle čekal jsem to. Čekal jsem to. Jak říkám, Hradec ještě není ve fázi, že by měl okupovat 6. příčky pravidelně každý rok. Já si myslím, že Hradec je tomu z toho, že třeba když by kolem toho 10. místa, jednou jste v tom té skupině boj o záchranu, jednou jste v té skupině prostřední. My jsme jednou byli dokonce v té horní, což je prostě na standard, ale náš, jak jsem říkal, náš úkol byl prostě přivést Hradec na nový stadion, což se nám povedlo, a zároveň zastavit to pendlování mezi první a druhou ligou, což tady v Hradci bylo, že 2 roky v lize, rok ve druhý. Chtěli jsme z Hradce udělat stabilní prvoligový tým, což teď s novým stadionem, ze vším všude, co tady se děje, si myslím, že je na dobré cestě. A ty jsi zmínil velkou fluktuaci hráčů, ať už směrem ven nebo dovnitř. Je teď ten kádr silnější nebo slabší v porovnání s dobou, kdy vlastně jste začínali v lize v Boleslavi? Nevím, jestli silnější nebo slabší. V každém případě je jiný.
Měli jsme tam více rychlostních hráčů, jak už jsem zmínil, ty některé ty Vlkanovy prekopy. Měli jsme tam ještě o 3 roky mladšího Kubu Radu, to je taky potřeba říct. Měli jsme tam křídla, který dneska hrajou buď to v Kodani nebo v Dánsku. Gabriela nebo Rinešek, který dneska vlastně šlape na paty zelenému ve Spartě. Takže takovýhle hráče jsme tam měli a měli jsme třeba ještě Smrže. Takže měli jsme úplně jiný mužstvo. Za 2 roky nebo za 2 a 3/4 roku mého působení jsme vyměnili včetně brankáře 12 hráčů. To je samozřejmě, to se někde musí poznamenat a nemůžete hrát pořád stejným systémem, hrát stejně organizačně, stejně systémově 3-4-3. Museli jsme taky reagovat na to, jaký hráči přišli, než si zvyknou na tu ligu. Zase přišli 2 zkušený, Pilka a Láďa Krejda, takže na všechno jsme museli reagovat. A kdybys měl to současné mužstvo nějak charakterizovat, ten současný tým, tak jak bys ho charakterizoval? Současný tým bych charakterizoval, že to je pracovité mužstvo. Myslím si, že máme velmi dobře charakterově nastavené hráče. Někdy bychom potřebovali třeba někdy více ty práce s míčem zlepšit, být na tom lepší technicky. Jo, jsme třeba úplně jiný mužstvo než Olomouc, jsou silní na míči. Teď jsme hrali s Olomoucí, proto říkám. Nebo jako Boleslav, ty jsou silní na míči. My jsme takový pracovitý, svázaný organizačně. No a de facto i těžíme z toho stadionu teď, kde hrajeme, i když na můj vkus jsme příliš mnoho zápasů ztratili v závěru. A v tom kádru se objevují mladí hráči, teď tady jsou vlastně 3 dvacátníci nebo 3 dvacetiletí hráči. A jaký mají potenciál? Karel Spáčil, Petr Juliš, Daniel Hajs? Daniel Hajs, my jsme o něm věděli v Budějovicích, přišel, neprošel Budějovickou akademii, takže tam má určité technické limity, ale je to rychlostní silový hráč, útočník, který umí dát gól. Joška Weber, když jako tady trénoval, tak předtím měl angažmá v Budějovicích, tak ho znal. Takže přišla tady ta možnost té výměny, nebo neřekl bych výměny, ale spíše, že by přišel k nám, tak jsme na to rychle reagovali. Protože se taky musíme připravit, ať chceme nebo nechceme, je to náš úděl takových klubů, třeba na možný odchod Daniela Vašulína, tak aby jsme měli náhradu, tak přišli mladí hráči, jako je Hajs, jako je třeba Julda mladej, který je zase takový jako i chrtí běh má, jako je rychlostní typ. Měl by se víc drát do koncovky, měl by mít větší čísla, ale myslím si, že jeho čas přijde. Hráč Karel Spáčil, de facto ještě loni hrál krajský přebor. Vyhráli jsme si ho v Prostějově, teď jste viděli vlastně, jak naskočil do utkání v Olomouci a teď hrál od začátku. Z Boleslaví, vlastně nedostali jsme gól, byl střídaný kvůli křečím. Myslím si, že je velmi klidný na míči, na to, jak je mladý a jak nemá tolik zápasů na vyšší úrovni odehraných. Je to levá noha, je to rychlý, je to silný a myslím si, že to je velká budoucnost Hradce Králové. A zastavím se u Petra Juliše, ty jsi vedl Lukáše. Může být Petr lepší? Může, já jsem jednou, když chtěli rozhovor na Maltě, tak jsem řekl, že jsem opravdu trénoval, to je teda materiál. Musím říct, že jsou rozdílný, jako náš Julda má takový rychlejší a takový elegantnější běh, takový chrtí běh. Jeho brácha je spíš jakoby silnější ve vápně, má takový větší čuch na góly, je vyhranějšího, takže jsou to rozdílný hráči. A můžeš porovnat, jak se s ním pracuje? Takhle, starší Juldu jsem měl ve Spartě, tak když je hráč ve Spartě, tak už si myslí, že umí skoro všecko, a tak není to pravda, ale s oběma se pracuje dobře, protože naslouchají pokynům trenérů a je důležitý. Já jsem na začátku zmínil, že ty máš takovou pozici spolehlivého pracovitého asistenta. V Hradci si zažil 4 hlavní trenéry a Jirka Koupka, Jošku Webra, Václava Kotala, teď Davida Horejše. A sám si trénoval jako hlavní. A jaké to je, když vlastně ty jsi pořád na místě a kolem tebe se to mění? Tvůj nadřízený vlastně se mění pořád. No, tak děkuji za tuto otázku, protože není to nic jednoduchého.
jako každý trenér má jinou náturu, každý trenér má jiný tréninkový metody. Já jsem takový trenér, já už jsem hlavní trenér byl v Teplicích a moje doména není být hlavní trenér. Jo? Já prostě už jsem si to vyzkoušel a říkal jsem, že moje největší devíze je tomu hlavnímu trenérovi pomoct, že mám větší rozhled z pozice toho asistenta. A zažil jsem tady tyto trenéry, takže s Mírou Koupkem samozřejmě to bylo to dojíždění, to byly ty hotely, to byly úchvatné zápasy, které jsme sehrávali jako jo, a vítězství v Plzni. Když Mírek odcházel do Plzně, tak v tom prvním počátku mi nabídl, abych šel s ním. Já jsem chtěl celou přímě zažít tady tu atmosféru na novém stadionu, protože když tady vidím ty lidi kolem, jak prostě čekali dlouho na ten stadion a všichni jsme se na to těšili, až otevřeme ten, takže jsem řekl, že ještě budu pokračovat v Hradci. A chtěl jsem pomoct Joškovi Webrovi, protože je to jakoby můj vrstevník, co se týče toho trénování, kolikrát jsme se potkali jako soupeři, když já byl hlavní trenér v Teplicích a on hlavní trenér v Boleslavi, tak mi porazil 8-0 mimo jiné, to je taky, to jsem mu řekl, to se ti povedlo, Joško, ale to je spíš takový úsměvný, a tenkrát to úsměvný pro mě nebylo. To, že to dopadlo tak, jak to dopadlo, to mě velmi mrzí, protože Joška tady neměl od začátku jakoby na růžích ustláno od lidí, u lidí, prostě všichni tady viděli Míru Koupka a hlavně si všichni mysleli, že přijde nový stadion a že začne vyhrávat, ale ono o tom stadionu tě jenom není, že ono vlastně musíte mít kádr, musíte mít sehraný kádr a zase neustále ta fluktuace hráčů, tak to nebylo. No a prostě ty lidi najednou si řekli, tak my máme nový stadion, oni hrajou hůř, takže to bylo velmi složité období, no a byl odejít Joška. Přišel Václav, který tu situaci sklidnil a když mi řekl, jestli mu s tím nepomůžu, tak jsem mu řekl, Vašku, milé rád, protože my jsme spolupracovali už nakladně před lety. A tenkrát jsem si řekl, že už je to jako čtvrtý trenér, jo, se mnou čtvrtý trenér, jsem ještě nevěděl, co se stane. A řekl jsem, Václave, pomůžu, ale myslím si, že na konci roku, to bude ten můj třetí pracovní rok, asi sem pustím někoho jiného, aby to tady okysličili a dali tomu třeba novou okysličenou krev a nový vzduch. Bohužel se stalo to, co se stalo a Václav z nějakých důvodů, které už proběhly tiskem, musel odstoupit, co nás všechny mrzí a přišel David Hořeš, vzal si sebou Lukáše Váchu. Poprosili mě, aby ten začátek se jim pomohl to rozběhnout, protože tady znám to klima, znám tady už ty hráče, znám tady ty lidi kolem, takže jsem řekl ano, pomůžu vám, milé rád, udělám všecko pro to, skutečně všecko pro to, co je v mých silách, aby se Hradec zachránil lize a doufám, že se to povede a myslím si, že na konci týmí tříletky z Hradce odejdu a když se ohlídnu za tím, co jsem tady dělal, byl jsem tady jakoby 8 kol nebo 9 kol hlavní trenér, takže myslím si, nemá se to dělat, ale že jsem tady neodvedl špatnou práci. Že odejdeš s čistým svědomím. Ano, se styčenou hlavou, s čistým štítem. Asi je pochopitelný po tolika změnách, že jako přemýšlíš i o tom, a že v létě prostě skončíš. A měl jsi někdy během těch 3 let k tomuhle rozhodnutí blízko třeba? Třeba právě, když skončil někdo z tvých nadřízených, takže bys řekl, hele, jdu taky? Ne. Když skončil Míra, nabídl mi tu Plzeň, já jsem už to tady zmínil, chtěl jsem pokračovat dál, tady ten stadion. Pak jsem tady byl hlavní sám. Nabídli mi tenkrát pokračovat. Si bych to pokračoval, ale já už od začátku jsem deklaroval, že ne, že ta práce asistenta, že to mi naplňuje víc. Takže jsem pokračoval s tím Joškou a to už jsem tady zmiňoval. Nicméně byly chvíle, kdy prostě ta prohra se těžce nese, těžce se kouše. A pár proher, já k smrti nerad prohrávám, ale to asi každý, ale k smrti nerad prohrávám, pár proher, jakoby mě bolelo strašně moc a třeba jedna prohra teďkon s Ostravou doma, kdy jsme vedli 2-1 a zároveň jsme prohráli 3-2, tak to musím říct, že to se mnou zamávalo hodně. A
Já jsem na to střídání tvých nadřízených, jsem se ptal i z toho pohledu, jak je to těžké pro tebe vlastně přizpůsobovat se pořád jako jinému stylu práce. Že každý trenér je jiný, každý prostě třeba i po tobě chce něco jiného, nebo jak se jako mění tvoje role a tvoje požadavky po tobě, když přijde někdo jiný? Samozřejmě se mění, že jo. Tak já jsem měl tady na starosti analýzu soupeře, jakoby rozebíral jsem hru soupeře, jak na ně, jak mi proti ním, jaký mi je styl hry. To de facto si myslím, že mi zůstalo u všech trenérů. Samozřejmě u každého trenéra máte třeba trošku víc práce, dávám víc práce na hřišti, u někoho míň. Samozřejmě ta práce toho asistenta se postupem času velmi mění, protože teď už se hodně dá na data, teď už ve všech vyspělých týmech pracují mentální koučové, jo, pracují videotechnici, datoví analytici a dneska se ten fotbal posouvá úplně jinam. Takže i touto cestou ten asistent se musí vzdělávat, nemůže zůstat stát, nemůže na místě, nemůže přešlapovat, musí se taky rozvíjet, protože ty pokyny, které my jsme třeba měli před 5 lety, tak už jsou jiný, ten fotbal se posunul úplně jinam. A ta pověst takového spolehlivého asistenta a i to, že si deklaroval, že vlastně nechceš dělat tady hlavního trenéra, nemůže ti to ublížit jako s výhledem na to, že třeba už nikdy hlavní trenér nebudeš, že tu nabídku nedostaneš, anebo ani nemáš takovou ambici? Může mi to ublížit, nevím, jestli tu ambici teď ji nemám, jestli ji třeba dostanu, to nevím, ale mám rád, když prostě můžu pracovat s nějakým zkušeným trenérem a nemusí být starší, než jsem já, to nemusí být starší, ale mám rád, když to má smysl a když to má nějakou budoucnost. Mně se třeba líbilo Jožka Weber, když mi řekl, ty jsi pro mě partner, protože ty jsi v té přední linii stál. Jo, já prostě si rád to tebe nechám poradit, protože ono je to něco jiného o tom povídat, něco jiného se to učit ve škole, něco jiného asistovat, ale ty jsi prostě 2,5 roku byl hlavní trenér v Teplicích a ty jsi tam v té první linii stála a proto tvé rady pro mě a potažmo asi pro ostatní kouče mají teda cenu. A co ti vadí hlavně na pozici hlavního trenéra? Jako stres? Tlak, stres, to vám řekne asi každý trenér. Jsou trenéři, kteří jsou zkušení a říkají, že nejsou pod stresem, pod tlakem, ale není to pravda. Všichni trenéři jsou pod tlakem, ať to je Pavel Vrba, Míra Koubek a Petr Rada a Zdeněk Šťastný, prostě jsou pod tlakem. Já jsem jednou jsem se ptal Petra Rady, Petře, když jsi přestal mít stres před zápasem? A on řekl, nikdy, mám ho stále. Jo? Takže si říkám, no tak, to mi čekají pěkný vyhlídky. Jo, ale já právě, když jsem byl v těch Teplicích, takže samozřejmě strašně mi záleželo, aby jsme měli výsledky, aby prostě jsme nehráli o sestup a aby ta hra nějak vypadala. A samozřejmě, že to byly stresové momenty. A když jsem pracoval pod stresem, tak mi unikly nějaké věci. Měl jsem dobrého asistenta, měl jsem tam Pavla Drska, tak od té doby vím, že je dobrý mít dobrého asistenta, proto rád dělám dobrého asistenta. A když prostě nejste tak pod stresem, tak vidíte širší okolí. Nezaměříte se jenom na tu akci, zakončíte on tam neběh, ale akce je tamhle a vy se sledujete, co vám dělá obrana, jestli se vysouvá. A jakoby neutíkají vám takové ty věci, které utíkají těm hlavním trenérům. To právě já těm hlavním trenérům vždycky deklaruju, já nejsem ten, který ti poleze po zádech a chce tady vyštípat a jednou tady budu hlavní, tak to v žádném případě vždycky jsem říkal, až ty jakoby skončíš třeba teď Vaškovi, tak Vaško, já půjdu s tebou, to se stalo teď, kvůli tomu zdraví, tak doufám, že se Vinca uzdraví, ale chci pomoct tomu Davidovi té záchraně v té soutěži a dovést ten Hradec po třetí za sebou do nějakého dobrého místa. V Teplicích, pokud se nepletu, si to i odskákal jako zdravotní problémy, že jo, tam ten tlak, ten stres, tak možná to byla taková jako poslední kapka, že se rozhodl, že už tohle nechceš zažít. No ano, nesem tam špatně, přišli nějaké zdravotní problémy. To se pak vyřešilo, samozřejmě tím, jak jsem měl, čekal jsem, že budu mít delší jakoby volno, vlastně jsem tam odešel 11. měsíc a už 5. měsíc jsem nastoupil sem do Hradce, mezi tím jsem se začal měnit kyčel, jo, takže jsem si dal zdravotně dokupy a pletba mu je to dobrý a jde se dál. Jako asistent, a to fakt
jako vím, že máš i pověst prostě dobrýho asistenta, protože to není jeden trenér, který to o tobě říká, je jich víc. Tak a ty jsi měl štěstí na velká jména, že dělal jsi vlastně s Mirkem Koupkem, s Jaroslavem Šilhavým, dělal jsi s Petrem Radou, s Deňkem Šťastným, Václavem Kotelem, chvíli s Miroslavem Beránkem. Jak se moc lišila ta spolupráce vlastně s těmihle a je třeba někdo, na koho nejradši vzpomínáš, nebo od koho si nejvíc jsi vzal? Nechtěl bych někoho tyhle z těch trenérů vyzdvihnout. A nechci ani říkat, jakoby, jak oni trénujou, to je jejich know-how, že jo? Ale jsou to všichni dobří chlapi, kteří prostě s svým zaměstnáním žijou. A já jsem si vždycky říkal, že něco se mi třeba nelíbí, tak jsem jim řekl, ale já bych to třeba dělal jinak. A ten trenér mi odpověděl, až běž jednou hlavní, tak si to dělej jinak, že jo? Tak ano, a snažil jsem se jakoby od nich vždycky ty dobré věci, které mají, ať už v tom coachingu, ať už ty trenerské cvičení nebo sestavování týdenního cyklu, sestavování letní a zimní přípravy, tak jsem se snažil od nich to dobrý, podle mě dobrý, vzít a myslím si, že mám portfolio takových věcí, které bych třeba jednou a mohl použít, anebo i používám. Já jsem mohl jako z první ruky sledovat tvoji spolupráci s Mirkem Koupkem, když jsem vlastně tady působil s vámi a přišlo mně, že ty pro něj poskytuješ jako dokonalý servis, nebo že je to takový poslání, který vnímáš, jako že poskytovat dokonalý servis tomu hlavnímu. Ano, to jsem říkal. Já mu vlastně zanalyzuju soupeře, zanalyzuju mu naší hru, jak jsme hráli třeba a vyhodnotím mu to, s naším kondičním trenérem mu poskytneme nějaký data a proto uděláme tréninkový cyklus na toho dalšího soupeře. Jo. A myslím si, že takhle to má fungovat. A každý z těch zkušených trenérů, každý měl po mně trošku jiný nároky, ale ono se to tak nějak neměnilo. S některým se to dělalo na koleně ve dvou, některý trenér byl třeba manažerského typu. Teď mi napáčela z jiných Šťastný, že ten prostě mi řekl v pondělí uděláš to, v úterý to, ve středu to, ve čtvrtek to. A bylo to, jo, s některýma trenérama, s Mirkem Koupkem jsme ty cvičení dělali společně, s Petrem Radou to samý. Jo, když jsem dělal nakladně s Jardou Šilhavým, dneska už to zní úplně jako úsměvně, že jsem trénoval s Jardou Šilhavým, s Vincem Kotelem první ligu nakladně, když dneska jdu divizi. Ale Jarda Šilhavý tam tenkrát byl asistent u národního týmu, ne ještě hlavně asistent, takže často odjížděl, tak jsme tam s Vaškem zůstávali sami. Takže to byla velmi plodná spolupráce, to Kladno jsme tenkrát zachránili v první lize, to se taky rovnalo zázraku a byly to fajn roky. A mezi těmi trenéry, které jsem jmenoval, jsou i, když to řeknu trochu eufemisticky, jako emotivně výrazné typy. Musíš někdy při té spolupráci být jako spíš psycholog třeba? Ano, někdy jo, někdy prostě krotíte tu situaci, ale neřekli by se třeba Zdeněk Šťastný nikdy po zápase, když se prohrál, nekřičel v kabině. To říká, teď už to nezachráním, teď se křičet nebude. Jo, někdy třeba musíte toto trenéra krotit, jo, protože už to je hodně. Někdy třeba vidíte, že je potřeba zasáhnout víc. Příklad Půle ve Zlíně 4-0. Tak to jsem si vzal hlavní slovo já, než Václav, protože 4-0 ze třech střel na bránu, tak to bylo fiasko. Viděl jsem tam dva autobusy fanoušků Hradce Králové a my prohráváme 4-0. Takže to mi byla hamba jako, a to jsem říkal, tak takhle ne, pánové, tak tam jsem asi byl ten zlejší policajt. Jo, takže podle situace vyhodnocuju tu moji roli a ten můj úkol v kabině. No a děláte to někdy cíleně? Rozdělení rolí, zlý policajt, hodný policajt? No, s některýma trenérama takhle máme nastavený a s některýma trenérama to nastavený je, že když uvidíš tu situaci, je potřeba to zasáhnout, tak zasáhni. Jo, ale spíš jsem ten, že se snažím mluvit s těma klukama, třeba s těma, který nehrajou, jako jo, protože samozřejmě ty kluci, kteří nehrajou, jsou smutní, tak víc s nima komunikovat, nějaký dotrénování, jo, a s těma, co hrajou, tak jsou spokojení, že jo, tak na ty jsem takový třeba větší pes, jo, to se musí dělat preciznější a na ty, co nehrajou, tak s těma mluvím, aby neměli hlavu dole a aby pracovali dál, že se tam určitě dostanou, to je taky hrozně důležitý. To je možná, když se vrátím k Hradci, teďka asi nejsložitější období, ne, s tou šířkou kádru a s tím počtem hráčů, kteří nehrajou. Tak samozřejmě a nejhorší je, když nehraje zkušený hráč, třeba když nehraje Láďa Krejčí, teď nenastupoval, protože po tom zranění ty lícní kosti nenastupoval od začátku, takže když nehraje zkušený hráč, tak to je potřeba prostě si s ním o tom povídat, proč, protože Láďa Krejčí, když přišel, tak byl jakoby, až se z toho byl mile překvapený, byl
vůdce toho týmu, radil těm mladým klukům, jo, sem pojď, tady se posuň, tohle to udělej, takhle to nedělej, zařval. Ale jak pak se jakoby po tom zranění, než se do toho dostal, tak samozřejmě jsem viděl, že tam nám to trošku chybí, tak i s ním si o tom musíte povídat, že aby jako v tom tréninku jakoby neuvadal a snažil se do té základní sestavy dostat. A když jsem mluvil o stresu, bylo víc stresující být hlavní v Teplicích anebo asistent ve Spartě? Obojí to bylo těžký, protože hlavní v Teplicích, to jste hlavní v tom regionu severočeským, tam bylo celkem fajn a já jsem byl v Teplicích na různých funkcích 8 let, vlastně odskočil tý Sparty na 2/4, ale takže jsem tam byl třeba trenér B týmu a zároveň druhý asistent Uáčka. Pak jsem měl juniorku, to se mi povedlo vyhrát s Teplicema mistra juniorské ligy, znač na to jsem pyšnej, to teď musím zmínit trošku. Jako, a byl jsem tam první asistent, byl jsem tam 2/4 roku hlavní trenér, takže samozřejmě mě na tom záleželo, aby jsme tam měli dobrý výsledky. A pak přišla ta nabídka, ještě předtím, než jsem byl hlavní trenér, když jsem byl jenom asistent, tak přišla ta nabídka od Zdeňka Šťastného po cenu do Sparty. Abych se přiznal, jednou jsem odmítl s Mírou Koupkem, Míra Koupek mi říkal, proč se mnou do Slávie tenkrát. A já jsem nešel, protože jsem měl nějakou práci rozdělenou v Teplicích. A Petrovi Radovi jsem taky jednou odmít Slávii. Pak jsem si říkal, hele, a to, ještě to nebyla ta čínská Slávie, jako jo, ještě to byla taková ta Slávie, ta, co nehrál o titul. No a pak přišla nabídka ze Sparty a jsem říkal, to už bych asi neměl odmítat. To, i když ta nabídka přišla, pojď sem na čtvrt roku a uvidíme, co bude dál. Že jo? No, tak jsem šel na čtvrt roku a vydržel jsem nakonec 2/4 roku, což na spartanský poměr je hodně. A musím říct, že to je veliký zážitek, protože Sparta je veliký klub, Sparta je zlatá klec. Ve Spartě jsou neomezené možnosti všeho, takže jsem rád, že jsem byl členem Sparty. No a odnesl jsi taky spoustu zážitků z evropských zápasů, že jo? Což se ti jinde moc nepoštěstí. Ano. Nejdřív v tomu tréninkovému cyklu, že když hrajete poháry, tak vlastně jste pořád někde, že jo? Takže no, ani to tam toho moc netrénujete. Navíc vlastně ve Spartě je to tak, že každého soupeře musíte vidět naživo, jo? Takže majitel Sparty Křetinský, pan Křetinský nás vždycky posílal. Hráli jsme s Ostravou, já jsem se kouknul na Ostravu, což je v českých podmínkách normální. Ale třeba v těch spartanských podmínkách to bylo, že jsme hráli s nějakým týmem z zahraničí. No a musel jsem jít sledovat, že jo? Takže byly tam fajn zápasy jako sledovačka, že jsem třeba, hráli jsme s Interem Milán a poslali mi na severoitalský derby Inter Milan Juventus Turin, tak to bylo fajn. No ale pak tam byly třeba sledovačky, že jsem musel letět tam do někam do Nikozie, to zase až tak fajn nebylo, ale všechny utkání si vzpomínám, třeba jsme hráli s Astra z Tripoli z Řecku a oni mi řekli, leť tam do Aten, vem si auto, přeď tam to odsleduj, vrať auto, přespí a přeď za náma do Liberce. Takže pamatuju si, že tadyhle z toho bylo spousty zážitků. A mě to jako bylo, protože jsem věděl, že to nebude trvat dlouho. A bylo to i s tím, jak pak jsme na ten mistrák jeli, tak jsme byli neustále na hotelích, neustále v letadle, neustále nikde doma jsem prostě nebyl nikdy. Já si pamatuju, že prostě jsem třeba jel ze Sparty v 10 hodin večer domů a zavolali mi, hele, ve 4 hodin ráno ti to letí na Kýpr, jdeš tam sledovat zápas, takže to furt bylo nikde, ale bylo to strašně fajn. Bylo to strašně fajn. A první rok v těch pohárech jsem si říkal, tak musíme se dostat na Inter Milan a kouknu se, já nevím, na Southampton, nějaký anglický mužstva. A pak jsem si říkal, no jo, ale na tyhle ty mužstva se podívám i jakoby turista, na to si koupím lístky, tak jsem pak jakoby chtěl zase dostat nějaký jiný mužstva, jako jo, ne až tak vyhlasný ten druhý rok. Si vzpomínám, že jsme třeba hráli v izraelský Hapoel Berševě, což je město v poušti, jste jenom v poušti, no, tak to byl velký zážitek, že jo? Takže to bylo prýma. Jestli bych z toho měl něco vyzdvihnout, tak postup Sparty v jarní části do čtvrtfinále Evropské ligy přes Lazio Řím, kdy jsme doma hráli 1-1, ale tam jsme vyhráli 3-0 a vyhráli v Římě 3-0, tak to bylo famózní. To jsem se chtěl zeptat, to byl asi životní zážitek. To bylo perfektní, jako všude v tom Římě prostě
spousty diváků za váma přijede a na takhle, neříkám, že fotbalový stadion, ale stadion, který prostě kde hraje AS a ikonický stadion. Takže my jsme tam měli jako v pozici doma 1-1, ne favorita, naprosto výborným výkonem, jsme vyhráli 3-0, jasný postup. Pak jsme vlastně dostali Villarreal, který teda už tu naší sérii ukončil, ale bylo to pěkný. No a díky angažmá ve Spartě patříš mezi celkem malý počet trenérů, kteří můžou říct, že trénovali Tomáše Rosického. A jaký to bylo? No, můžu říct, že Tomáš tam přišel po zranění, měl leklé zranění a když pak už byl na tom hřišti, tak byl to zážitek ho trénovat, protože vlastně ten balon měl přilepený na noze a bylo vidět prostě, že má ty zkušenosti z těch arzenálů a z těch soutěží a když děláte cvičení třeba 10 na 8, tak ty goly nepadají, protože ta obrana je zorganizovaná, nepadá, ale my jsme tam měli jedno cvičení, kde prostě skoro pořád padaly góly, protože vepředu byl David Lafata, na straně byl Láďa Krejčí, na druhé straně byl Kadeřáb, no tam už pak Kadeřáb nebyl, jo, ale byli tam fotbalisti jako Bořek Dočkal, Hužbover, Maťovský, Rosický, ty všichni umějí fotbal, tak to prostě ten jste hodil balona, to byla raz na ně koukat. Mm-hmm. Takže spíš pak si byl divák. No, tak ano. No. Protože některým hráčům říkáš, dej to do hrotu, odskoči sem, sklepni to a dej to do strany a naběhni se do strany, nebo já nevím, něco takhle vymyslím, ale těm se to říkat nemusí, ty tu situaci přečtou, vyhodnotí, co je nejlepší a zrealizují to. Ještě líp než ty. A já vlastně, když jakoby, ještě líp než já jsem byl vždycky jenom druholigový fotbalista, takže já mám asi z toho startu vydruhý lize. Myslím, ještě líp než ten. No, takže když jako vím, jak já mám teď požadavky na hráče, tak já jsem takový fotbalista nebyl. Mm. No a musím se zeptat, co jsi naučil Tomáše Rosického jako trenér? No, to se spíš musí zeptat jeho, ale on tenkrát byl zraněn, on se dostával ze zranění, jo, takže těch tréninků moc nebylo, ale třeba když byl reprezentační sraz, tak Sparta měla 5 hráčů v 21, 8 hráčů v nároďáku, dalších 5 hráčů, jako je Kosta a tyhle, tak odletěli reprezentovat tu svoji zemi, do toho Zimbabwe, nebo já nevím, odkud tenkrát byl. A nám třeba na hřišti zbylo 7 hráčů. Takže tam byl třeba 3 dorostenci a 3 nějaký hráči, kteří nebyli v nároďáku, a Tomáš Rosický. A když pak jsme třeba hráli nějaký malý hry nebo nějaký takový tréninky pro 7 hráčů, tak to bylo fajn sledovat. Mm-hmm. Byl to nejlepší hráč, který ti prošel rukama, anebo můžeš vypíchnout ještě někoho? I když vezmeš třeba aktuální formu, jako, nebo aktuální stav. Tak ano, byl jeden z nejlepších, ale jak jsem řekl, ty jména, já mám rád prostě fotbalisty, který prostě na ten míč si šlápnou a tu hru vidějí. Jako, a měl jsem jich pod rukama pár, už jsem tady jmenoval Marka Matějovský, který ve 40 let a to dokazuje pořád v té soutěži, jak už jsem zmínil třeba Bořka Doškala nebo Pepí Gužbover. Já bych rád nezapomněl jedno jméno, a to v té plici, že měl Štěpána Vachuška, který prostě nebyl to žádný fofrník, ale herní inteligence, skvostná, levá noha, brilantní. Hrál za Marseille, kdo se dneska dostane do Marseille, že jo? Takže hrál za Marseille, tak to už hoří samo za sebe. Mm-hmm. Když teďka přejdu k tobě jenom, ty vlastně teď v Hradci, to mě zaujalo, když jsem se díval na tvoji kariéru, jak hráčskou, tak trenérskou, tak si vlastně nejdál od domova, kromě vojny v Tachově. Jak snášíš tohleto? Jako, není to žádná exotika tady Hradec oproti Kladnu, ale přece jenom je to nejdál, co jsi zažil. Ano, tak Hradec má svou dvouře, Hradec je krásné město. Já jsem... Pocházím z Kladna, neříkám, že to je zrovna město UNESCO, že jo? To ne. Takže tady je to celkem fajn a 3x v týdnu dojíždím domů, takže dojíždím domů, protože mám 11letýho kluka, takže je potřeba taky být s tím doma. Dostaneš se takhle 3x, jo? Jako na otočku, uděláš s tím úkoly, přespíte. No, jdeš zpátky. Úkoly jsem nedělám, protože nechci být na něj přísný, protože když přijedu domů a hned mu něco vynadám, tak se na mě nebude těšit, takže jsem spíš ten hodnej. Takže spíš se ptám, co a jak bude fotbal. A je to kluk, prostě vidím prostě při každém návratu domů, že je větší a že víc zlobí.
A v Hradci jsi oblíbil něco za ty 3 roky? V Hradci já mám rád procházky po Hradci a mám rád mini pivovárky, takže rád si tady po okolí Hradce třeba zajedu autobusem, teď nechci dělat žádný pivovaru reklamu, ale tak rád si dám pivo z jiných zdrojů, než jsou ty velké pivovary. Pojď řekni, který ti chutná? Tak rád jezdím, třeba mám ty Stěžery, Klok tamhle, na Počtejnu, takže třeba takhle. On se mu říká Dolní Kubík, tadyhle ze Zora z Horního Hradce, taký pivo Kubík, taky není špatný, takže mám tadyhle Rampušák z Dobrušky, takže dneska už to pivo něco stojí, tak chcete zkusit něco jiného, tak takhle no. A rád chodíš po horách? Mám rád procházky. Máš blízko Orlický hory, Krkonoše, máš tam nějaký oblíbený místo? Tak byl jsem na té velké jezdní v Orlických, od té Masarykové bůry, to je krásná procházka, samozřejmě to blízko do Krkonoš, tak tam ty sněžky, to máte projetý, ale jak jsem byl dlouho v těch Teplicích, já jsem tam byl vlastně s odskokem 2,5 roku ve Spartě, tak se mi velmi, velmi oblíbili, velmi jsem měl České středohoří a tam prostě, já to říkám, to je princezna Českých hor Milešovka, tak na tu vejzám každý rok. Mám takovou tradici, buď to 1. nebo 31. 12. Ale tenhle nápad má asi 1 milion lidí v té republice, takže teď vždycky to musím udělat tak, aby tam nebylo tolik lidí. No. Dobře. Stando, děkuji ti za rozhovor, držím palce, ať to dotáhneš tady v Hradci do úspěšného konce a držím ti palce i do dalšího pokračování kariéry. Děkuji za pozvání, byl to příjemný rozhovor a pevně věřím, že s Hradcem se zachráníme a lidé v Hradci na Mašovický stadion na první ligu budou chodit příští rok. Díky. A s vámi se těšíme na viděnou u dalšího rozhovoru na Otrok TV.